Tak dámy a pánové, já vás tu dneska zdravím už po čtvrté. Chtěl bych vás teda tímto přivítat na naší poslední přednášce, kterou jsem si vzal na starosti já společně s mým naším hostem Mírou Merglem. Určitě mnoho z vás zná. Já vás taky všechny zdravím. Připravili jsme si pro vás takovou, dejme tomu, pro někoho to bude zajímavá přednáška skrz to, že určitě se tady najde nějaký člověk, který chodí do terénu, když to řeknu slušně. Určitě se tady najde hodně lidí, viz tady pan Prchal, který se zase věnoval většinu svého času tomu hledání, chození po polích, takže to nebude taková ta silná parketa, dostaneme se k tomu, kterou tam budu probírat, protože upřímně moje hledačské schopnosti na poli nejsou tak silný, protože nemám na to dostatečnou trpělivost. A poslední, co bude, a ku podivu na začátek, bude navazovat malinko něco na toho Tomáše Peltrámu, co tady měl. Možná se tam malinko něco, co jsem postřehl, se bude opakovat, ale dostaneme se k tomu a rozebereme z toho podrobnější. Takže já teď doufám, že si to všichni užijete, jenom bych chtěl poprosit. Já jsem zvyklý mluvit s lidma takový, jako když to řeknu, na per hubu, jo, moc si neberu servítky s něčím a asi Míra to má kolikrát podobně, ten se baví s klukama a s lidma v hospodě. Myslím si, že to máme úplně stejně. Jo, takže možná to pro vás bude místama i úsměvný, ale chtěl bych poprosit, jestli tu jsou potom nějaký děti a třeba pod 15 let a sem tam bude nějaký nekorektní výraz, protože člověk se u nějaký činnosti, co se tam dělá v té prezentaci, tak se tam člověk rozvášnil a použil jsem tam nějaký sprostý slovo. Jo, nebo občas mi to ujede a to sprostý slovo tady možná jako nekorektní, bude to malinko nekorektní, jo, tak ho tady zmíním možná jako i při tom projevu, tak za to se omlouvám, ale holt to k tomu patří. Tak jdem na to. Tak, co tu k tomu máme, jak jsem říkal, začneme od konce, k tomu kupovat. Ten nákup v Vltavínu si každý může představit pod jinou formou. Jo, ty formy jsem tady vypsal formou investice. Jo, proč je tam ten otazník? Mnoho lidí nebo spousta lidí, co si Vltavíny kupuje, tak si představí pod formou investice to, že nakoupím si Vltavíny za 10 milionů, nechám si je 10 let ležet a dostanu z nich 20 milionů. Jo, ono to jo i ne. Ne, není tomu vždy pravidlem, protože jestli jste tady slyšeli Tomáše, který na to reagoval, pan Ivan Doležalů, tak ta investice se pohybuje stejně jako by ten zájem Vltavínů v těch sinusoidách a ta investice se může rozvíjet dlouhodobě, nebo ten zájem najednou přijde za měsíc, za dva, se lidi zblázní a budou chtít obrovský kvanta Vltavínů, protože najednou prostě si někdo založil firmu na výrobu madrací, do kterých to Číňani šijou a Bůh ví co všechno. A ta investice může být takřka okamžitá. Jo? Může to být ta investice se brát tak, že vy si koupíte od nějakého kopáče Vltavín a ten Vltavín zpeněžíte s nějakým ziskem. Už to je investice. Jo? Takže si uvědomit prostě ten pojem té investice, že obsahuje hodně způsobů toho, jak to chápat. K tomu kupování pak zase patří taková ta věc, je to legální způsob, jo? V rámci možností. Je to legální způsob skrz to, že vy si něco pořídíte, ať je to na těch sociálních sítích, nebo si to pořídíte přímo od člověka, který to teda vykopal. Jo? Nedostanete k tomu prostě od těchto lidí žádný certifikát. Můžete si to pak koupit v nějakém tom muzeu, nebo si to můžete pořídit někde na burze, ani k tomu nedostanete certifikát. Jo? Ale pořád se to bere jako legální způsob. Nikdo vám to nezakáže, nikdo vás za to nezatkne a tak dál a tak dál. Jo? Takže to je k tomu kupovat legální způsob. Pak, proč to ty lidi dělají, proč to kupujou, tak kvůli tomu sběratelství. Jo? Je tu, si myslím, hodně nadšenců, hodně vášnivců, který to nemají převážně proto, aby s tím ještě teda obchodovali dál, přeprodávali to, ale vy jako tady, co
se omlám, ty Apple, to je něco. Jo, a je to skrz to, že ty lidi si chtějí koupit něco hezkého do sbírky, vytvořit si prostě nějakou sadu celotvarů, jo, vytvořit si nějakou sadu z lokality určitý. Jo, a každý ten člověk, co si tvoří tu svoji sbírku, tak se zaměřuje na nějaký způsob toho, co přesně chce. Chci besednici, koupím si besednici, chci piškot, chci činku, chci kapku, chci disk, chci elipsoid, chci kuličku, jo, z této lokality a zaměří se přesně na tohle a je to sběratelství. Jo. Co je tam výhoda? Můžete to dělat z pohodlí domova. Jo? V podstatě dneska je to tak, že když si teda nezajedete sem, pěkně si sednete o víkendu nebo takhle do auta, nepřijdete si na nějakou burzu, tak z pohodlí domova si zapnete dneska počítač, telefon, vyjedete tam na ty sociální sítě facebookový, kde tam těch stránek je minimálně, co jsem napočítal, 14-15, jo? Ať zahraničních nebo českých, a ty vltavíny tam prostě lidi nabízejí. Jo? A je to pro ty lidi dneska nejsnažší cesta, když se někomu líbí, tak si to dneska prostě pořídí, cvakne si v mobilu, jo, drc, kupuju, beru, jo, napíše soukromou zprávu, to se mi líbí, usmlouvá cenu a jede dál. Pak proč tam mám to přivýdělek? Ten přivýdělek je tam to, jak jsem mluvil o tom, že to může souviset s tou investicí. Ten přivýdělek je to, že jsou kluci, znám kluky, který objíždí lokality, nebo znají nějaký kluky, co kopou. Jo, a teď prostě oni si za něma zajedou, nebo ví, že jdou prostě kopat, že jsou v kontaktu, a teď oni si prostě řeknou, hej kámo, brácho, co jsi dneska vykopal? Je bumba, ježek, ty 50, beru, kolik chceš? No, 1000 za gram. Ty bláho, bumba, to ještě prodám za 2000 jakýmu volovi. Jo, takže oni si ještě na to můžou udělat ten přivýdělek, když si to koupí. Jo? Že se to ještě crcnou na ten Facebook nebo něco takového. A pak je ta otázka, je tohleto všechno bez rizika? Není. Je v tom riziko a velký. Jsou tady věci, co jsem vypsal, na co si dát pozor. Ještě mi to Míro, jsem tě šup, pak malinko jenom, jo, když to zasne. Dobrý. Od koho si kupuju? Jo, už to tady zmínil i Tomáš. Musíte si dávat obrovský pozor na, já tomu říkám, hyeny, jo, protože spousta lidí na tom internetu, na těch facebookových stránkách a dalších prostě sociálních sítích nabízí kameny, ale ty kameny nemusí být ani jeho. On nemá třeba od někoho půjčený, nebo je to, když to řeknu, je to zloděj a ten zloděj se vás bude snažit prostě okrást tím, že mně se to stalo. Jo? Já vám řeknu takový kratoučký příběh, 30 vteřinový. Dal jsem na ukázku svoji sbírku. Jo? Ta sbírka se roztrcla do ciziny na stránky, na čínské stránky, co jsem zjistil, v Česku to kolovalo. A pak jsem zjišťoval, že mi lidi psali, co jako jsou uznávaný obchodníci s tím, nebo uznávaný sběratelé v cizině, že jim nabízí někdo tuhletu sbírku. Jo? Přitom ta sbírka jim nepatřila. Jo? A stávalo se to mnohokrát další, proto lidi říkali, třeba v té cizině si hodně lpí na tom, že si ty lidi mají označovat ty kameny vodoznakem. Napsat si tam přes tu kazetu jméno nebo něco. Jo, tak proto je lepší vždycky vědět, od koho si ty kameny kupujete. Od prověřeného nějakého člověka, který víte, že ty kameny reálně má, že má nějaký dobrý jméno, má nějakou dobrou pověst, ať jsou to kluci, co tady jsou na výstavě té geoburzy, nebo je to ten Tomáš Peltrámů, nebo po případě já. Jo? Pak si co si dát na co pozor. Záměna lokalit. Je to v dnešní době, v posledním roce docela žhavý téma. Skrz to, že někdo si, ať je to, říkám zase, jakýkoliv překupník, nebo prostě ten, co se s tím hraje a vydělává si na tom, tak si od někoho koupí ať od kopáče, nebo si to koupí od nějakého jiného člověka, který to měl ve sbírce, jo, ale teď, kde zjistíte doopravdy, kde ten kámen byl vykopaný. Jo, besednici většina z nás pozná. Ale co je tomu besednici hodně podobný? Je tomu podobný Paríz. Když se podíváte na pana Ležala, co má v Rubici, tak byste kolikrát nepoznali možná ani nějakou v Rubici od Ježkovny. Jo? Zkušený oko asi pozná, ale vy nepoznáte. Jo? Když ty lokality jsou přibližně stejně drahý. Děkuju, Míro, že jsi mi to tady šoupnul. Jo, takže vy budete mít tu jistotu, že ten kámen je z té lokality, víte kdy? Víte to tady někdo? Když si ho vykopete sami. Vy přesně budete vědět, že jste ho našli prostě na té lokalitě. Jo? Ale může to být ode mě, od Míry, od Tomáše, od kohokoliv jiného. Ten člověk to od někoho koupil, ten mu nakukal,
jo, je to tam z toho, hele, je to krásný ježek z Nesměně a on to přitom může být prostě třeba hezký žatý chlum. Ono na tom ve finále nezáleží. Ten kámen má tu hodnotu přibližně stejnou, ale někdo chce Nesměň a on ho, teď jsem chtěl říct to sprostý slovo, tak ho neřeknu, on ho oškudlil za to, že mu to vyměnil za Nesměň a byl to chlum. Takže na to si prostě dejte pozor a fakt si dejte záležet, od koho to kupujete a zkuste si k tomu rozjišťovat k těm vltavínům co nejvíc. Kde to bylo nalezené, kdy se to vykopalo třeba. Jo, vytěžit si ty informace od toho kupujícího. Další věc, co se rozmohla a díky našim šikmookým přátelům v Asii se produkují padělky. Jo, určitě vám tady taky ukazovali, kluci měli fotky padělků. Dneska už se nebojí dělat, začali s padělkama, které měly 5 až 10 gramů. Pak se objevovaly padělky, které měly 20 až 30. Dneska už se nebojí ty lidi udělat 70 až 100 gramový padělek. Jo? A to je prostě průser, že lidi, co si chtějí koupit 50 gramový kámen, jo, teď ho nabízí nějaký cizinec třeba a vy vidíte, že to je docela rozumnou cenu, řeknete si, jo, cena odpovídá. Ale nevyznáte se v tom tolik, nevidíte ho naživo, nemůžete si to prohlídnout, taká ta skulptace toho kamene je, že to navazují prostě ty boky krásně na sebe, oni to udělají do jedné formy, do druhé formy, jo, a ta skulptace se sjíždí do prostředka a není tam to drážkování, který by mělo být. Nebo když něco vám poradím, tomu člověkovi řekněte, namočte mi ten kámen do vody, dejte ho do mističky s vodou a natočte mi ten kámen v mističce s vodou. Proč? Co tam uvidíte v té mističce s vodou? Bublinky, jo? Ten kámen má nějaký bublinky a většinou se to prostě pozná. Ten padělek ty bublinky mít nebude. Jo? I tohleto, na to bych se prostě zaměřil. Jo? Taková pomůcka. Pak co se rozmáhá, to určitě tady, díky Míro. Díky. Máš za? Co se tady zase rozmohlo skrz tu dobu dnešní, jsou falešné účty. Jo, určitě jste zaregistrovali, že s tím je teď hodně velká problematika skrz jednoho určitého člověka, ale těch lidí je víc. A to, že si někdo založí na Facebooku 6 účtů, jo, tak to svědčí o někom, kdo asi nemá moc čistý plány nebo chce někoho špinit, od někoho vyzjišťovat informace nebo někoho, co navazuje na tu kyberšikanu, pak nějakým způsobem, když někdo někomu nevoní, jo, je pár lidí, třeba někdo nemá rád mě, někdo nemá rád Míru, někdo nemá rád Tomáše Peltrámu a tak dál, někdo nemá rád našeho tady zastánce Admira, jo, tak prostě ty lidi si udělají falešný účet a začnou ho bombardovat. A začnou bejt tohleto kyberšikana. Jo. Tam už to pak navazuje na to, že ty lidi jsou sprostí, jsou hrubí, urážejí vás, obvinují vás, že jste nějaký zlodějové nebo cokoliv takového, pak to přechází k výhruškám. Já si tě podám, já ti ty tajtrlíku rozbiju držku, jo, a ty jsi to ode mě nekoupil a tak dál a tak dál. Jo, a je to v dnešní době, dejte si na to pozor, je to nebezpečný, kdy nevíte, co na druhé straně je za člověka, když to člověka fakt neznáte buď osobně, nebo nevíte, že fakt třeba jako já někdy dělám ty videa na těch svých stránkách, že ta držka prostě patří mně. Jo, na té druhé straně tam člověk prostě může být a nevíte, co to je za člověka, vy si s ním začnete psát. On vás okrade, on vám začne vyhrožovat. Pro vás to nebude komfortní a nebude to pro vás příjemný, si myslím. A poslední věc, aukce. Určitě všichni znáte takový ty aukce od korunky, začátek od 100 korun. Sem jí taky nějakou udělal tu aukci, ale přesně jsem pak zjistil, jak to funguje, když ještě mimo nějakou činnost Vltavínu prostě tak dělám v jednom podniku na dveřích a teď prostě ty lidi neví, co je za váma, neví, co jste za člověka a říkám vám Bůh, že tam se baví dva kluci, který prostě říkají, hej kámo, brácho, já jsem prostě, včera jsem dal aukci, no tak se tam přidej a když to nebude pod tu cenu, tak to prostě vyhypy, jo, hoď to tam prostě, ať to někdo přepálí, ať za to dostanu to, co chci aspoň. Díky, Míro. Tak, znova. Jo, takže na to si dejte velký pozor, dneska to při těch aukcích prostě nebejvá moc čestný. Jo, samozřejmě jsou aukce, jsou lidi, kteří prostě to berou férově, jo, hodí si tam prostě, ale pak co dostává k těm aukcím? Tam někdo přihodí o minutku později, ten Facebook si to jinak generuje a už je problém. A už ty lidi se mezi sebou hádají a vzniká z toho zase, co jsem říkal, kyberšikana. Už ty lidi si mezi sebou píšou, ty hajzle, proč jsi mi vzal ten kámen, ty jsi to tam dal o minutu později, že já jsem tam byl první, jo, a k tomu navazuje pak další věc, co budeme mít v dalších slajdech. Takže to je k tomu kupovat. Tak, teď tu máme to, jak jsem říkal, co je tady na to pan expert, pan Prchal. Možná se k tomu třeba bude chtít vyjádřit. Já tu mám fakt jako kratičkej slide. Kde se dá, nebo co to vůbec to hledat znamená. Jo? Není to jenom na poli.
Jo? Dneska prostě, ale dřív to bylo taky prostě, lidi chodili po kopaništích. Jo? Na těch kopaništích si můžete najít prostě z vyházených děr i docela slušný, pěkný kamínek. Mně třeba osobně samotnému se povedlo najít, tam mám pak videjko, který vám pustím, na Malém Chlumu, krásný 7gramový kamínek ježatej, nebyl to nejmenší, našel jsem dokonce 18gramový na Malém Chlumu potom. Jo? A to je, když najdete pecku ježatou z 18 gramů z Malého Chlumu, to je pro vás wow jackpot, že jo? Takže na těch kopaništích se dá najít. Dneska vidíte na Ločenicku, jak se tomu říká, já tomu říkám Klondike, někdo tomu říká Marouškovo pole, vidíte tam prostě každý den, tam budete vidět supy. Jo? Každý den jsou na těch dírách, lozí a koukají, prostě skočí si do díry a koukají i třeba, co tam není v té díře zasypanýho, nebo ve vrstvě, jestli se tam něco neválí. Jo? Takže to je k tomu nálezu na kopaniště. Já teď zkusím pustit to video, abyste z toho taky něco měli, ať furt jenom nemelu držkou. A video nejde. Technik. Že by, a možná proto, že tohle stojí, že jsem zase přihlášený. Tak uvidíme. Tak zkusíme takhle. Ono se to zase... Tak. Jo. Jo. Tak, dáme prezenčku. Tak co, naskočí super. Jo, já to zkusím takhle. Nice. Jo, máte z toho radost tak malý štěně, prostě, když něco takového najdete. To je super. Jo, pak je taková ta věc, tohle teda, to se týká toho kopaniště, pak je samozřejmě pole. Jo, já jsem nenašel prostě video, protože já když jsem našel kamínek na poli, tak jsem po něm skočil, prostě byl jsem rád, že jsem našel dneska 8gramový, 10gramový kamínek a v tu chvíli mě taky nenapadlo si to prostě jako natočit, že jo, udělat si z toho tu památku, vždycky jsem byl rád, že jsem po těch 2 hodinách na tom poli prostě něco našel, když jsem tam byl konec konců tak 20krát, takže tohleto video mám propůjčené, je to čerstvý nález, je to 2 týdny starý, možná hodně z vás pozná i to místo, kde to bylo nalezené. Tam vám ta budova vzadu mohla napovědět, takže kdo ví. Tak, to poslední, co tady k tomu hledání je, nebo takhle zeptám se, pane Prchal, chtěl byste něco zmínit? Tady není něco říct, no tak bombice. Přesně tak. A pak k tomu hledání teda patří ta věc, a to jsou ty sondy. Jo? Dřív, teď se zeptám Míry, on je tady taky potichu a nechce si s náma moc povídat. Něco teda řeknu. Míro, za vaší doby, v tom pravěku, jak to byly ty sondy? Sondovali jste? Neříkám, že úplně každý, ale přímo já jsem třeba sondoval dost často. A jak jsi sondoval, prosím tě, mi řekni. A bylo to tak, že jsem si třeba na mapách, tenkrát samozřejmě papírových, žádný internet, nic, takže jsem si našel prostě vrstevnice, ta 500, 530, a kde se mi to líbilo, byla to ta vltavinářská oblast, bylo to třeba na Ločenicku, Besednicku, nebo zase na druhé straně Jankov, Brusna a podobně, tak jsem si vlastně na té mapě našel nějaké místo, kde si ty vrstevnice zbíhaly, vlnily a dojel jsem si tam, prostě jsem si tam zkusil píchnout drátem do země, když jsem tam slyšel chrastit nějakou vrstvu, tak jsem tam vykopal díru. Dělal jsem to hodně často a je pravda, že vlastně jsem nikdy nic nenašel. Žádnou lokalitu novou, o které jsem snil, nebo prostě nějaký místo bohatý. Nikdy jsem nic nenašel. Tak, a to je přesně to, co tady mám pak napsaný. Hodiny, dny, měsíce a hovno z toho. Byly to stovky jam, bylo to prostě hodně času, benzínu a nic z toho nebylo. Ale pozor, ano i ne, jo. Dneska tomu není tak, že prostě chroust, píchák, jo, to si asi všichni nějak vybaví, co to je, když tak to pak Míra popíše s radostí, tak si to vezme, píchne si do té země, no a on uslyší jenom co? Že uslyší jenom, že to zakřupalo. Jenže ono to křupe z 99% na těch místech, když tam nechytíte prostě jíl nebo nějaký jemný štukový píseček. Takže dneska, nebo v posledních, řeknu, necelý dekádě, děkuju, Míro. Nemáš zač?
Jo, takže to zase začalo být oblíbený v tom, že si lidi našli způsob, jak se podívat už pod tu zem. Jo, že to jenom nechroupne, jo, že tam bombice, vrstva. Vrták. Jo, prostě. Takže vezmou vrták, nasadí si nějaký tyče až třeba do 6 metrů. Jo, nejdřív si dá jednu do metru, pak si nasadí druhou do 2 metrů a ten vrták se dostane klidně až do 10, když na to mají lidi náladu a mají dost silný baterky nebo ten přístroj. Já bych ti k tomu ještě něco řekl, Martine. Ujdej. My jsme taky používali vrtáky, teda tenkrát samozřejmě ne motorový nebo takhle, ale ruční jenom, že si točil rukou. A dokonce se stalo, je pravda, že vidíš, co vyndáváš, že třeba vyndáš vrstvu, nebo je to nějaká rozdrobená skála, nebo takhle, prostě podle toho materiálu poznáš, že si by se tam vyplatilo zkusit kopat. Ale stalo se třeba, že jsme vytáhli na vrtáku vrstvu a byl tam vltavín. Což bylo teda suprový, jedeme dolů, kopeme. No a vykopali jsme, byla tam vrstva docela hodně dobrá a nebyl tam už žádný. Prostě nic. Byl jedinej na tom vrtáku náhodou. Takže proto I tady to je ošemetný. Tak, proto tady mám ten obrázek toho hovínka, jo, že většinou je to o tom zjistit si ten průzkum té lokace, co se v tom sedimentu prostě nachází za tu vrstvu, nebo obzvlášť teda, už když to řeknu, za ten sediment, jo, kdo kope, nebo kdo se tady věnuje těm přednáškám, ať od pana Doležela, nebo od pana Trnky, když si něco někdo vyzjistí, tak on mu řekne, jo, na Vrábečsku prostě, na Vrubici byly takový a takový štěrkopísky, tak vy víte, že tam prostě, když navrtáte nějakou šedivku s nějakýma jinýma křemínkama, než tam mají být, tak asi to bude takový divný zrovna na Vrábečsku. Nebo když navrtáte jíl, tak asi tam nic nebude, že jo, v tom jílu, to jste slyšeli. Takže je to o tom i vědět na těch lokalitách, co se tam nachází, co tam je za vrstvy, jaký jsou tam ty přeplaveniny, jestli jsou tam prostě jíly, jestli jsou tam štěrkopísky, jestli to je čistě jenom v pískách třeba, jako jo. A tím si můžete dneska pomoct, ale je to trpělivost. Bez té to nejde a jak říkám já rád, podzem nikdo nevidí, takže prostě, jak říkal Míra, můžete najít kulový. Takže to ho i najdete. Teď k tomu hledání, říkám, bylo to krátký, k tomu moc jako nemám, takže to je hledání. A teď asi taková ta nejzajímavější část, na kterou tady většina lidí čeká. Zrovna tady vidím člověka, který už se úplně uculuje, že se na to těší, až to uvidí. A to takhle přeskáču. Takhle byste se určitě tvářit neměli, když vás chytí policajti při kopání. Jo? Takhle byste se měli tvářit. Funguje mi to, ten pán s tou opičkou. Jo. Takže to k tomu kopání patří. Jo. Nestydím se to prostě jakoby ukázat, protože za mě prostě, kdo nebyl chycenej nebo neměl nějaký problém s tím, jako v dnešní době, nějak s tím zákonem, jo, že na ně nepřilítlo životní prostředí nebo prostě obzvlášť ta policie, tak si myslím, že pořádně ještě nekopal, že se schovává v podstatě někde mezi stromama, ale neudělá to. Hodně lidí je opatrných, že jo, hodně lidí se na to dává pozor, ale když někdo chce prostě pořádný pecky, tak holt se to někdy prostě stane. A je to o tom, že si to prostě zdokonalujete, aby se to už prostě nestalo. A samozřejmě po tomhletom incidentu, já jsem s tím skončil, už jsem se pod zem nikdy nepodíval, protože jsem se z toho totálně pokakal, že jo. A už jsem té činnosti nechal, už jsem byl vytrestaný a už to nikdy neudělám, přísahám. Jo, tamhle je potom vpravo, tady vidíte, jak říkal Míra, pro někoho, kdo neví, co ten píchák je, nebo chroust. Tady mi to zase blbne. Je to vidět, že to je ten chroust, ano. Jo, tady, nevím, vedle té opičky, tam vidíte takhle píchlej ten drát v té zemi, ono mi to ukazovátko nefunguje, technik. Máš tam tady ještě něco? Asi vybitá baterka. Jo, nevadí, já to takhle popíšu. Jo, takže tamhle na zemi vidíte, že jo, co tamhle ten pán, ta opička, měl sebou, tam nějaký cepínky, nějaký lopaty, nějakou motičku, nebo co to bylo. Jo, a tamhle je, super, děkuju. Jo, a tamhle je ten píchák, jo, je to kus prostě drátu pevnýho, jak říkal Míra tady, s nějakým držátkem nahoře, kde prostě s tím škubnete do země. Nemyslete si, není to žádná sranda, zadejcháte se u toho během 10 minut, jestli to můžeš potvrdit. A ty jsi byl silák? Je to sice pravda, ale velmi rychle tím poznáte, jestli tam už někdo před váma kopal, jestli prostě to tam jde jako do měkkýho, tak je tam stará díra. Eventuálně prostě poznáte, když to zakřupe dole, že tam je vrstva nějaká, takže bez nějakého složitého kopání se hodně rychle podíváte po tu zem, se dá říct.
Tak. Já klidně budu mluvit i víc na No, už to funguje, dobrý. Tak jo. Takže to jsme si řekli k tomu prostě, co k tomu neodmyslitelně patří a bohužel to tak prostě je. Tak a teď teda k tomu samotnému tomu tématu toho kopání. Vypsal jsem tady pár bodů, kterým se tady pověnuju a vždycky o nich něco řeknu, něco k tomu ukážu na dalších slajdech. Jo? Tak si to jenom projedeme, co teda budeme probírat. Proč ano a proč ne? Neberte to jako proč kopat a proč nekopat. Jo? Úplně ne tak, ale spíš takový ty klady a protiklady té činnosti. Jo? Co vás prostě může potkat, naopak co vás zase může odměnit. Jo? Budu tam na to hodně odpovídat, protože tu otázku mám prostě rád a protože vám na ní rád odpovím. Jo? Jak hluboko si pak řekneme? Jo? To hodně lidí se mě na to prostě ptá, jak hluboko. Jo? Řekneme si k tomu. Kde kopat? Nečekejte, že vám tady řeknu prostě moje oblíbené místo, kde jsem kdysi dávno před x tisíci lety kopal. Neřeknu, všichni znají určitě nějaký známý lokality nebo takhle, ale řekneme si něco o tom. Pak si řekneme jenom tak krátce o těch vrstvách, jak jsem říkal, že někde jsou jíly, někde něco takového, takže si řekneme něco o vrstvách. Pak jaký nás čekají nebo jaký vás čekají rizika, když byste něco takového chtěli provozovat. Pak tady s Mírou projedeme nějaký pomůcky a cajk a na to navážeme, jak tomu bylo dříve a jak je tomu teda dnes. To bude takovej divadelní příběh, aby tady prostě neřekl Míra, že včera byl kopat a že já jsem mu tam asistoval a svítil jsem mu tam prostě LED lampou. Tak si uděláme takovou prostě formu toho, že dva lidi To se všechno prostě převedeme potkali. do minulosti. Zabrouzdáme do minulosti. Tak jdem na to. Takže proč ano a proč ne? Jestli mi někdo řekne dneska, že tohle ne, tak mi lže. Když nikdo nelže, tak je to 2% lidí. Jo, dneska prostě ty lidi kopou pro ty peníze z 95% a těch 5% lidí jsou prostě sběratele. Jo, že si to jdou vykopat a nechají si to. Někdo si nechává všechno. Jo, i sám Míra řekl prostě, že když to kdysi dělal, tak si nenechával všechno. Jo, nechal si prostě pecky. Samozřejmě, že jsem taky kopal pro peníze a ta láska k těm Vltavínům přišla až postupně. K tomu se ještě dostaneme. Jo, já to měl hodně jakoby podobně, jak říká Míra. Ze začátku to pro mě bylo, já jsem měl takovou tu možnost, už to řeknu blbě, trestat lidi v Pískovně na Chlumu, kde jsem se vlastně k těm Vltavínům dostal. Předtím jsem o tom věděl skoro, tak dá se říct, že kulový. Měl jsem bratrance, který se tomu věnoval 10 let, takže ten mě pak jako postupem času všechno jakoby tak nějak učil. Řekl, běž se podívat tam, nedělej tohle, jo, hlavně nalez do díry, nekopej Vltavíny, jo, takže jsem to prostě nedělal, jestli se chápeme. A takhle to prostě bylo. A postupem času jsem vykopal něco, jo, jsem se trošku nažral, dejme tomu těch peněz, teda, když to řeknu, a potom prostě se mi začalo to líbit, já bych chtěl mít ten malej Chlum, nebo chtěl bych mít krasiovku a chtěl bych odtamtud mít činku, nebo chtěl bych mít z malého Chlumu disk, jo. Povedlo se. A pak si skládáte tu sbírku, to, co nakopete mimo, tak prostě střelíte tamhle Peltrošovi, jo, ten to pak nahulí za 500 za gram, jo, a takhle to je. Takže si necháváte v podstatě to nejlepší, co z té země vytáhnete. Jo, myslím si, že určitě mnoho z vás tady to má stejně. Jo, jestli tady někdo chodíte kopat, myslím si, že tady vás tolik úplně nebude, i když víme, že je. Tak, protože pro někoho je to zábava. Jo, určitě Míra, když jsem se s ním o tom bavil, tak až se zabrouzáme na to téma, jak tomu bylo kdysi, jak je tomu dnes, tak prostě pro ty lidi to tenkrát byla zábava. Oni se sešli parta lidí a měli to formou zábavy. Dneska já to mám formou zábavy s tím, že... Díky, Míro. Já tě ještě trošku přeruším. Takže ta zábava, spíš bych to nazval dobrodružstvím, prostě takovou svobodou, volností, individualitou, pobytem v přírodě, zároveň to vynášelo peníze, byl jsi jenom s kamarádama, nikdo tě nehonil, žádnýho šéfa, který na tebe řval. Bylo to prostě perfektní, no. Jak říká Míra, bylo to perfektní, ještě to perfektní pořád je, ale trošku jinak. Ale už je to jinak perfektní, už ne. Takže, tak. Takže protože ta zábava, jo, k tomu se moc vyjadřovat nebudu, jak jsem tady napsal pak dole, protože pro někoho je lepší si jít vykopat vltoš, než sedět na gauči a čumět na televizi. Jo, někoho prostě čumět na televizi, 2,5 chlapa si pustí a kouká a někdo si prostě vezme cepoš lopatu prostě a s rizikem dneska jde si ten Vltavín vykopat, nebo jako tady pan Prchal, že ještě si občas zajde na políčko, že jo. Je tak? Je tak. Jo, k tomu jsem říkal, navazuje to sběratelství v podstatě,
protože jsou lidi, kteří si ten kámen vykopou do té sbírky, jo, a vykopou si a nechají si všechno. Jsou takový lidi, kteří i střep, obyčejnej prostě šmudlu, ten bordel, jak se tomu říká, tak prostě mají k tomu tak vřelý pouto a jsou tak prostě v té zelené horečce zarytý, že si nechají všechno prostě. Oni nedají střep z ruky a když mu řeknete, mně se ten střípek malej líbí, tak mi ho tam přihoď, zadáčo, ne, za dobrý obchod. On ti řekne, ty jsi se zbláznil, tyve, to je můj 30 let starý střep, co jsem vykopal, tyjo. Jo, jsou takový lidi, potkal jsem se s takovýma lidma. Tak, a teď k tomu no. Proč no? Protože je to o hubu. Jak jsme se tady bavili, je to o hubu. Víme všichni, proč je to dneska o hubu. Jo, co se z toho stalo, co se děje, k tomu si řekneme ještě potom trošičku víc, jenom abyste to měli povědomí, protože je to dřina. Vám za chvilku zase řekne něco Míra, já k tomu řeknu něco málo. Ten, kdo kope, nebo ten, kdo kopal, nebo něco takového provozuje, tak ví, že to je bahno, že to je prostě dřina, že to je tisíce a tisíce lopat, prostě co za tu dobu, než něco vykopete, tak vyhážete. A není to vyházet něco z metru, je to něco vyházet ze 4 metrů i z 5 metrů. Jo? Takže pro někoho, kdo to třeba ještě nezažil, tak si to nedokážete podle mě představit, co to dneska je, prostě třeba se dostat dolů do 6 metrů a vyházet něco ze 6 metrů. Udělat si podestu ve 4 metrech, ze 4 metrů to pak házet nahoru. Jo, člověk, který má, já jsem měl kamaráda, který kope a ten má 150 cm, jo, a teď ho si představte v té 6metrový díře, jo, a že háže nahoru lopatou. Jo. Takže je to obrovská dřina, jestli Míra k tomu teda něco řekne. Já si myslím, že si to řekl úplně dokonale a každý si to asi dokáže představit, co to je. A akorát bych řekl, že třeba ta náročnost potom roste exponenciálně, takže to není, že prostě ze 2 metrů vyhodíte a ze 4 metrů je to jednou tak těžký. Není, je to daleko těžší, je to prostě obrovský rozdíl. Vy se v průběhu toho vyčerpáváte, teď odhážete 2 metry a jste prostě vyfluslí jak dogy a teď ještě pusíte, prostě víte, že ty šutry jsou o 2 metry níž, tak vás toho prostě jde křápnout palice, už se těšíte na tu vrstvu, až to bude chroupat, až vám bude padat zelená, že jo, jste z toho natěšený, nadšený, no a pak k tomu právě jsou ty věci, které se nás budou týkat dál, co se tam projedeme zase v dalším slajdu, že už dneska to lidi používají nějaký nabuzovači, že jo, nějaký čučo a tak dál, tak tomu si pak něco řekneme, jo, takže takhle k té dřině, no, kdo neskusí, neví. Protože bude špinavý jako prase. Jo? Zase ten, kdo byl, nebo ten, kdo prostě vídá třeba nějaká manželka, jo? Má nějakýho kopáče doma, ten přijede zasviněný jak dobytek, jo? Prostě špinavý kalhoty, boty zasviněný, jo? Má to i na prdeli ten písek, prostě tu vrstvu, si to tam tahá ještě z kasičky vzadu, jo? Tričko od toho zababranej od bahna, má to i za ušima prostě, když má někdo vlasy, já mám výhodu, tak má v těch vlasech prostě nacáraný ten písek a všechno tohle. Jo, a to pak úplně chcete, když to přijede domů třeba, nebo něco takového, když jste teda nejste čistotný a ještě se nevydrbete na té lokalitě. Jo, víte, že někdo se tady pousmál, takže někdo ví, že jo? Tak, protože ti to může narušit vztahy. To je zase se to malinko navazuje tady k tomu, že jste špinavý jako prase. Jo, ale není to tak úplně kvůli tomu, jo, to každá ženská trošku nějak snese třeba, ale může to narušit ty vztahy. Asi všichni víte, nebo víte, jak to myslím. Někdo se do toho zažere, někdo to nedokáže ovládnout, tu touhu po těch vltavínech a ty vztahy se pak narušují, že ten člověk tráví na tom kopaništi víc času než doma. Má třeba rodinu, má děti a on místo toho, aby trávil čas se svým synem doma, tak si jde zakopat. Sice on to bere tak, že díky Míro, no, asistent Lotrando, tyjo. Že to dělá pro tu rodinu, ale vlastně to dělá ve finále pro sebe, protože je úplně posedlej tím. Jo, on se bude ten člověk vymlouvat na to, já to svojí přítelkyni říkám taky, budeme se mít dobře, tyjo, ne, postavíme z toho house a takhle. Jo, ale taky částečně se musím přiznat, že prostě je tam furt taková ta touha, prostě je to zážitek, je to vášeň, je to zábava prostě. Mě jednou taková malá příhoda řekl kamarád, starší kopáč taky, a řekl mi, víš, jak to beru já, představ si prostě skrz ty peníze, představ si, že prostě máš takovou tu hru, kde prostě si jde ta ručička dolů do země a taháš takový ty diamanty nebo ty kousky zlata, tak říkám, tak já to mám taky podobně a pak se ti to najednou takhle cink promění prostě třeba v 10 000. Jo? A já to mám podobně, já když vidím kámen ve vrstvě nebo mi vypadne, tak já vidím prostě, sice vidím kámen, krásnej, no ale mě se protočí dolary v očích a vidím prostě, hele, bumho, 5 000. Činka 90, haha, mego. Jo? Takže takhle to ty lidi prostě na to koukají, jsou to věci, které se člověk dozvídá od lidí, jo? Není to tak jako, že úplně jako já,
ale může to narušit ty vztahy a hodně na to lidí dojelo, znám hodně lidí, co mi o tom vyprávělo a může se zatáhnout do takových situací, kdy ohrožuje nejen sám sebe, ale tu rodinu. Jo, je to o tom si představit, mám doma 2 děti, manželku nebo něco a teď půjdete do té díry a ono vás to zasype. Jo. Stálo vám to potom za to si to třeba říct, uvědomit si to, aspoň je to o tom uvědomění. Tak, proč ne, jo? Protože jsou někdy náklady větší než zisky. Jo? Vy si dneska, dřív to asi třeba bylo podobně, tenkrát ty Vltaví nestály tolik, ale dneska, když projedete, někdo jede třeba, dejme tomu z Prachatic, nebo já nevím, takhle někde trošku bokem, kdo nebydlí hnedka na Ločenicku nebo někde dneska na jezdí Novhradsku. lidi z celé republiky, takže si myslím, že Jo. z Liberce třeba to není úplně blízko. Jo, takže někdo si jde s tím, že si jde zakopat a vydělá si prachy, jo, ale on teď projede, dejme tomu 500 až 1000 za benzín, teď si někdo ti volá, Míro. Jo, a teď si někdo nakoupí svačinu, koupí si cigára, koupí si energiťáky, já nevím co všechno, a nedej bože si koupí ještě nějaký drogy do toho, aby to zvládl všechno vymakat, že jo. A teď tam přijede, začne kopat ty díry, no a v první díře nic, v druhé díře pár střepů, jo, nedej bože, ještě si pak dneska že jo, ty lidi platí hlídače nějakýho, nebo si nakoupí za to nějaký čidla a různě tyhle ty věci, noktovizory, to stojí dneska desítky tisíc. Jo, a ty lidi do toho zainvestují všechno tohle, no a teď třeba za 3 měsíce, za 4 nic nevykopou. Jo, takže bacha na to, že někdy prostě jsou ty náklady větší než zisky a nemusí se těm lidem dařit, protože nemají třeba ty zkušenosti, neví, kde to hledat, není to štěstí, prostě to tam v té zemi není, protože co? Podzem nikdo nevidí. Tak, a protože máš kámoše, co radši čumí do mobilu, než aby hlídal. To je taková ta věc, co určitě taky někdo zná, když si jdete zakopat, jo, jakože někdo, třeba Míra, že jo, tenkrát mobily nebyly, ale dneska to mají v oblibě, že tam člověk, když šťourá si pěkně tu vrstvičku, no a ten blbec nad váma, prostě co mu důvěřujete, že vás podrží, že vás pohlídá, tak on si tam hraje na mobilu a crcá si tam nějaký prostě videjka, tlemí se tomu, no a pak najednou vám nad dírou zazní: dobrý den, tady policie. Jo? Nebo dobrý den, tady životní prostředí. Taky se to stalo. Jo? A pak taková ta jednoduchá věc, to Míra určitě souhlasí, protože jsi si nenabil čelovku a máš tupej cepín. Tak proto nechoď kopat. To není dobrý nápad. Je tak, Míro? Je tak, není to dobrý nápad. Tupej cepín znamená větší možnost poškodit Vltavín. Líp bych to neřekl. Většiná má samozřejmě mnohem větší. Pak je taková ta věc k tomu, hodněkrát jsem je docela viděl, nevím, proč se to teď rozmohlo, přísahám Bůh, že jsem viděl někoho kopat vrstvu v díře krumpáčem. Taky jsme to dřív dělali, když ještě Jo. jsme neznali cepíny. Byla to teda neuvěřitelná dřina. Dneska jsem jako to fakt, nebo dneska v této době to docela jsem čuměl, že někdo prostě si vezme ten, já nevím, kolik může mít krumpáč, 3 kila? To má určitě, no. Vezme si 3 kilový krumpáč prostě, který je široký 5-10 cm a jede tam s tím tu vrstvu, jako tu klobouk dolů teda. I sekerou, no, a já jsem už viděl i lidi s kladívkem, s tesařským, se Geologickým špachličkama. kladívkem, tesařským. Jo. Zrovna nedávno, když jsem se šel podívat jen tak pro přírodě, tak jsem viděl jednu dámu, která tam měla takhle za pasem prostě výbavu a měla špachtličku, jo, a už si jela špachtličkou, jako jenom tak roztírala vrstvičky, jako jo. Jsou. Tak, teď k tomu, jak hluboko. Teď se zeptám takhle vás jako obecenstva. Tato díra, zkusí se mi někdo trefit do toho kdokoliv, jak hluboko to může být? Ne, ty grotový. Úplně přesně krásně bylo to zhruba 6,5 metru. Jo, bylo to 6,5 metrová díra na Krasovce, ten žebřík má 3 metry. Jo. Takže teď ono je to focený ze zhora, takže ten foťák to nezabere tak, jak to je jako reálně, ono to vypadá prostě jako díurka, ale když se na to podíváte ze zhora, nechcete tam jít. Nechcete tam jít a nechcete jít pak do toho tunelu, který se tam udělal. Jo. Zase takový příběh jednoho kopáče, který takhle vlezl do tohoto tunelu, jo. Nic moc nepadalo, pak našla se krásná vrstva, ale jo, to je takový, že nad váma někdy stojí anděl strážnej, ten člověk si vykopal Vltavín, měl z toho radost, vylezl z toho podkopu, podal ho kámošovi nahoře a ta díra udělala, nevarovala, neodsypal se kousek, nic. A tady o tom si prostě představit, jak blízko jste k tomu, abyste skončili pod tou zemí na dosmrti, prostě na Ende Schluss. Takže buďte, jestli to někdo bude chtít riskovat tyhle ty věci a jít kopat, buďte obezřetní. Nevěřte díře, že vás prostě podrží, nevěřte kamarádovi, že na to dohlíží, čumí do mobilu. Jo?
Dávejte si pozor, nedělejte zbytečně fakty, blbosti a rizika. Nestojí to za to. Věřte, že to za to nestojí. Jo, ten člověk si to potom uvědomil a hodně si to uvědomil. Že život ještě má dlouhej, že má rodinu, přátelé, přítelkyni a tak dál a tak dál. Tak. Tato vedle, takže tohle, co jsme si řekli, to bylo tak zhruba 6,5 metru hluboko. Obrovská dřina. Jo, ta díra se dělala 3 dny, jo, s tím, že tam natejkala voda, bahno, kýblování, tralalala. Člověk, který mi to říkal. Tohleto je třeba na Malém Chlumu, jo, tam vidíte nějaký lano, že tam je, do toho už se taky muselo trošku spouštět, ta neměla 6 metrů, nebo 6,5 metru, tam měla jenom 4, jo, kde jsou v těch 4 metrech na tom Malém Chlumu ještě jako pěkný vrstvy, z kterých padají pěkný ježatý černý chlupatý kamínky. Díky, Míro. To je tak, když vás kolega tady podrží, prostě já to miluju. Jako na tom kopání. Jo, takže tady vidíte nějakýho, to nejsem já, není to Míra, jo, neřeknu, kdo to je, má kapucu, nevidíte mu do obličeje, prostě je tam tady trlík, který si kope vltavínky a vykopal tam vltavínky, ale do 4 metrů. Tady vidíte nějaký prostě kořeny, to původní terén, jo, to, co je tady metr nad tím, je vůbec naházenýho, jo, minimálně. Takže dneska ty lokality, na které přijdete, jsou přeházený tak, že když máte štěstí a narazíte na původní terén hned od vrchu, tak máte v podstatě skoro vyhráno a máte větší pravděpodobnost, že tam fakt něco po cestě najdete dolů, ale u těchto případů... Ale to se nestane, na to nenarazíte. Míra to všechno sdělal, prostě nenarazíte na to, jo. Pak je taková další, kde už jako vidíte, že tam zase se někdo schovává, má podobný zadek jako já, tak ten je tam těsně pod kořenama, jo, že tam visí v nějaký starý díře, tam vlezl, jo, viděl tam prostě nějaký kus zajímavý vrstvy, jo, většinou to jsou pod těma kořenama nebo pod tím povrchem jsou sypačky, takže člověk, když vidí ty sypačky, tak si říká, jedu na šperkáče, ty. A už to bičuje prostě tu sypačku a háže to za sebe a jede, jo, takže nemusí hluboko, najde si nějaký kamínek a má. Tak, pak je tady, doufám, že mi to, jo, ne, tak. Pak je tady zase, lokalitu nebudu upřesňovat, možná někdo pozná. Tohle je prosím pěkně 5metrová díra, kterou tady je jeden člověk, který pod té jili moc rád dělá, určitě teď ví, o koho jde. A pod té jili se nějaký lidi zkusili dostat. A vám řeknu, to bylo nejhorší, co jsem kdy asi jako mohl, ne já, teda oni, že jo. Je to fakt dřina, je to pod té jili, mají metr a půl, někde i 2 metry a je to něco neskutečného, co musíte prostě vydat za dřinu a i ve 2 lidech je to prostě, je to dílo, jo. Nepřeju to moc lidem, nestojí za to, co se tam našlo, vám řeknu, tak. Jo, to jsme viděli. Tak, co tady máme? Vidíte toho fešáka tady? To je on. Legální zážitková těžba. Kecá. Kde kopat vltavíny? No nejlépe tam, kde jsou, že? Takže Míra ví, že v zážitkovce se ten vltavín nějaký dá vykopat, takže tam chytře šel, že jo? Takže Míra vám o tom určitě pak, když tady zase dožvatlám, tak vám něco k tomu řekne. Já tady projedu ty známé lokality. Tady, co vidíte, různý ty kamínky, tak jsou nějaký nálezy zase jednoho kopáče. Některý jsou starší, některý jsou novější, některý jsou, jak oni říkají, jako in situ. Dneska, že o tom zase tě někdo vyhejtí, když řekneš ty Marťa z in situ. Jo, je to prostě v zemině, nebo jak to mám říct, prostě ve vrstvě, je to vltavín ve vrstvě, nazdar. Jo. Sedimentu, dobře, jo. Těch hnidopichů je jako hodně a prostě dřív se tomu říkalo incit, celou dobu to nikdo neřešil a najednou prostě si vyloupil někdo, řekl, není to incit a už vás za to drvou. Takže prostě vltavín v sedimentu. Takže jsem tady rozházel všechno možný, tohleto třeba něco bombastického, když se vám něco takového podaří dneska najít, 15gramový kamínek z Malého Chlumu, není moc dobře tady vidět, takhle, jak je hezky skulptovaný, ten kámen měl bublinu přes půl kamene, jo, polootevřenou bublinu, kde všechny ten bordel se pak vydlabal a ten kámen byl fakt něčím extrémně unikátní, když jste se na něj podívali, že v podstatě fakt půlka kamene, ten vltavín, kdyby byl uzavřený, ta bublina by byla uzavřená, tak si dovolím troufnout, že to byla asi jedna z největších bublin, jo. Fakt jsem neviděl jako větší bublinu v kameni. Ono se to takhle zdá mezi těma prstama, ale ten vltavín byl větší, jo. Pak tohle, co vás určitě zaujalo, jo, to bylo prostě z lokality Krasejovka, kde se našlo hodně činek.
Jo, je to taková asi oblast, prostě, kde se ty činky rádi dělaly, jo, když si pěkně tancovali v tom vzduchu tenkrát. A tohle to byla první paráda, když tohle to člověk najde. Jo, ty emoce prostě 90, skoro 90 gramová činka, dokážete si to představit? Někdo jo, někdo asi nikdy. Jo, bylo to fakt jako sakra zážitek. A nebyla poslední teda, byla ještě jedna. Jo, takže tady máte nějaký kousky prostě z těch kopanišť, co se vždycky při tom kopání nějaký prostě našli, jo, z každý nějaký lokality. Vidíte, že tady jsou někde prostě ty písky žlutohnědý, tady jsou někde ty vrstvy jakoby bílý, jo. Takže to jsou prostě kamínky z různých lokalit. A tady vám teď zase chvilku poví Míra z té zážitkovky něco. Co bys si chtěl slyšet, nebo co byste chtěli slyšet ze zážitkovky? No, já bych třeba chtěl slyšet, nebo těm lidem, co tam třeba ještě to nenavštívili, třeba jenom můžeš říct, jak to probíhá v té zážitkové těžbě, jaký je tam postup, že to je vlastně ta jedna z těch legálních cest, kdy si ten vltavín můžete vykopat a jak to probíhá. Je to tak a je to dokonce vlastně téměř jistá možnost, že si ho vykopete, protože tam jich je opravdu hodně a ty vrstvy jsou odkrytý bagrem, jak je i vidět na té fotce. Není to nebezpečný, je to prostě odkrytý do nějakého sklonu, aby to nepadalo, není to ani vysoký ta stěna nad váma, takže přijdete, přihlásíte se, dostanete třeba gumovky, pokud si nevezmete svoje, dostanete nějaký cepíny, lopaty, ukážou vám instruktoři nějaký vrstvy, nebo si je najdete sami, no a prostě kopete. A vykopete. A většinou vykopete, dá se říct, že každý snad vykope. Jo, takže to je, kde kopat, jo. Na těch známých lokalitách všichni prostě, kdo se tomu věnujou, nebo kdo chtějí si něco vykopat a chtějí to zkusit, zjistí si prostě od každého, kdo někdy kopat byl, ví, že to je tamhle z Marouškovo pole, ví, že to je ten Malej Chlum, ví, že to je třeba Krasilovka, že to je, já nevím, Nesměň, Hůrka a tak dále, prostě ty lokality, které jakože, když ještě řeknu, dneska jsou in a frčí pořád, že se tam něco dá najít, i když už prostě hodně horko těžko, tak si prostě zjistí a ty známé lokality si prostě objede a zkusí si to. Jo, takže nebudu tady prozrazovat prostě lokality, který si někdo najde, že jo, to by byl asi osel. Jo, tak, něco k těm vrstvám, tady pro vás mám pár těch videí, tamhle jste viděli zrovna na tom obrázku před tím slajdem, tak to je to prostřední video, to je ten vltavín ve vrstvě sedimentu. Tady vám pustím tohle určitě na mý stránce, už určitě lidi některý viděli, jo, když se vltavín ten pocit, pardon za to slovo, teď jsou tu ty děti, tak na konci ucpat uši třeba. Fešák, ty píčo. Jo. Víte, že prostě někdy prostě k tomu nějaká ta emoce patří. Emoce. Že to, emoce, jo, svedeme to na emoce. Jo. Nevím, kdo to tam teda to sprostý slovo řekl. Fuj tajksliemu. Tak jo. Pak tady je ten kamínek, co jste viděli na té fotce. Takhle pěkně v tom sedimentu tam hezky svítí, když to vykopnete, je to bomba, jo. Nejlepší zážitek prostě pro kopáče si myslím, když ho vidí v té stěně, ať je velký, malej, nevíte prostě, co je vzadu, může to být klobása. Je to, když to řeknu, pardon, prostě je to porno pro toho kopáče, něco takového v té stěně jako najít. Asi Míro souhlasí. Nejhezčí je, když právě takhle vykoukne z té stěny a vy ho zkusíte jako rukou, jestli se hejbe, nehejbe se, kousíček odkopete, zase se nehejbe, takže už si říkám, ten bude velký, to bude nějaká bomba, jo, nějaký celotvar nebo něco. Takže prostě to vytahování, to vydolovávání toho kamene, to je úplně na tom neskutečný zážitek, je to prostě, no. Je to tak. Jo, tady poslední videjko, zase nějaký mistr kopáč, který tam vyndal něco zrovna z Malého Chlumu. Ale no tak. Jo, vidíte to tam všichni. Jo, takže úplně krásně prostě položený ten kamen ve vrstvě. Jo, je ošetřený. Tenhle ten bohužel máte zase kolegu, který tady je přítomnej, který ten kamínek mi vyloupnul. Já bych ho taky vyloupnul. Jo, já je miluju, tyhle ty lidi, když to prostě chcete nechat a oni vám to vyloupnou, to je prostě Jo, takže tenhle ten, naštěstí jsem u toho byl sám a ten kamínek mi nikdo nevyloupnul. Takže ten ho krásně takhle v tom sedimentu mám upravený, vyčištěný, je to můj klenot prostě z toho Malého Chlumu, je hezký, je žatej.
Tak, jsme spustili, jdeme dál. Tak, a teď takový k tomu, co už se dostaneme ke konci pomalinku, rizika. Jo, už jsme se tady o tom bavili, tenhle ten znak mají všichni rádi. Policie, jo, je to dneska fakt jeden z těch největších problémů, co se toho kopání týče. Ta policie prostě vás bude otravovat víc než mouchy nebo komáři v létě. Jo. Mají to nařízený, je to jejich práce, musíme to pochopit, nemám jim to za zlý, je to dneska prostě hra na kočku a na myš. Jo. Kdo z nich je chytřejší, jo. Kdo koho dopadne, jo. Kdo komu zdrhne. Jo. Většinou ten policajt nezdrhá, ale jednou se mi stalo, že zdrhal, ku podivu, nevím proč. Takže je to průser, ale o tom si třeba popovídáme v té části, kdy si budeme hrát to divadlo s mírou, takže tam si to ještě probereme. Jo? Pak další to riziko, kontrola z životního prostředí. Jo? Možná mnozí z vás taky ví, že chodí také jeden pán bez ruky, jo? Který straší vždycky, myslím, že levou rukou to straší? Myslím si, že už nechodí, ale. Už nechodí, no. Už nechodí. On si našel svoje ložisko nebo něco takového sám, že jo? Tak si to z životka hezky možná zařídil, nebo jak to bylo, nevím. Ale prostě ten pán byl pro mnoha z kopáčů prostě strašákem a další. Takže to se vám tam může stát, že vás někdo prostě pozoruje, čeká se, že si vlezete do díry a počká si, natočí si vás a pak už prostě si zavolá policii a jede. Tak, k té nepříjemné věci, tady se u toho zase zastavím, to si s Mírou o tom můžeme popovídat na chvilku, na 2 minutky. Zával. Jo, k tomu rovnou shrnu tu smrt, protože jsou, říkal jsi Míro, 2 nebo 3 případy, že byly? Já si myslím, že byly 2. Jo. Za celou dobu kopání vlastně. Já mám za to, že teda 3, ale jestli Míra říká 2, tak byly 2, nebudu se hádat. Zavalilo vás, nebo zavalilo je to, jo. Myslím, že to teda jednou to byla jedna nějaká paní ve Vrábecké pískovně. Ve Vrábecké pískovně a po druhý to byl vlastně kluk na poli na Ločenicku. Na Ločenicku, jo. Na tu paní se utrhla celá stěna v té Vrábecké pískovně a nedokážete se asi představit, kolik tun materiálu prostě se na ní vysypalo a s tím nic prostě neuděláte. Jak jsem říkal, díra vás prostě neupozorní, udělá to kdykoliv prostě plesk a máte smůlu, jo. Zaplať pán Bůh, že zatím teda, i když v jejich smůle to byly teda 2 lidi a při dnešní době sedím, že jich prostě není víc. Takže k tomu závalu. Já jsem nějaký příběh jednoho tajtrlíka, co se mu to stalo, řekl, ještě mám takový jeden poznatek, kdy to nebyl úplně zával, ale kdy člověk byl hodně zarytej do toho kopání, udělal si úzkou šachtu, v podstatě 1,5 metru pod povrchem, na hůrce, jo, kde to bylo, když se to našlo, tak to bylo méně hluboko a já si tahal a ono tam padaly docela kamínky, tak si škubal ty kamínky, 1, 2, 3, 4, 5 až 50, no ale jak byl do toho zarytej, tak si hrabal tu vrstvu za sebe a zahrabával si tu cestu ven a teď došla mu čelovka, to zhaslo a teď to byla taková pro toho člověka panika, jakože i když je to takový neboj se, jako moc se z toho z ničeho neposere, tak z toho se trošku posral, protože v tu chvíli prostě nevíte, kde je levo, kde je pravo, kde je spodek, kde je vršek. Máte tam minimálně prostoru, kde tam prostě ten člověk ležel a překuloval se, jako jestli se vůbec té díře dokázal překulit. A teď prostě odhrabáváte a hledáte ten kousíček toho světla. Jo? A byl to pro toho člověka opravdu nepříjemný pocit a mohl se za to debil sám. Takže poučil se zase. Jo? Takže k těmhletěm příběhům Míra vám řekne taky určitě jeden. O svém závalu. O jeho závalu. Zažil jsem víc závalů u kamarádů tenkrát, ale přímo mně osobně se to taky stalo. Bylo to na lokalitě Jílovej, takže to nebyl žádný sypací písek, štěrkopísky, ale byl to prostě blok jílu. Vykopal jsem jámu zhruba 2 metry hlubokou a projel jsem dno samozřejmě s vrstvou, nějaký kameny napadaly a tam, kam ta vrstva vedla jako nejlepší, tak jsem si kleknul na zem, začal jsem podkopávat stěnu, podkopávám, měl jsem tam tunílek a nevěděl jsem, že zatím je další stará jáma stejně hluboká. Jak jsem vlastně podkopal ten pilíř, nebo jak bych to řekl, tak se celý bok vyvalil a spadnul, bylo to jako takový pocit, jako kdyby na mě spadnul panel. Přimáčklo mě to tma, ticho, bolest a nic najednou. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat, bylo to hrozně nepříjemný. Naštěstí teda mi to nic nezlámalo, nebo nic strašného se nestalo. Po čase jsem slyšel nějaký škrabání, kopání a prostě
kolegové, kteří kopali vedle mě, vlastně vyhrabali z toho, jo. Takže ten pocit, když najednou bylo zase světlo, tak to bylo neuvěřitelný, no. Není to nic příjemného, říkám to rovnou, že to je extrém prostě. Jo, takže k tomu nebezpečí, k těm rizikům, tohle to určitě patří a říkám, nikoho nenavádím, ba naopak, dbám na to, aby si ty lidi uvědomili, že to není prdel, že to není sranda a jestli si to někdo bude chtít zkusit, nebo jestli je někdo prostě ten kopáč, tak neberte tyhle věci na lehkou váhu. Nikdy nevíte, kdy vás to potká a nikdy nevíte, kdy to může být naposled. Tak co k těm rizikům patří a co je to, na co jsem celou dobu tak nějak jakoby mířil? Lidi. Drogy, agrese, chamtivost a závist. Potkáte se s tím dneska skoro všude. Jo, přijdete na lokalitu, vy se tam jdete projít, nebo přijde tam další kopáč nebo něco, vy tam najdete člověka, který už se tam kope a teď zase nevíte, co to je za člověka. Jo, takže vy přijdete, jo, třeba pozdravíš a on hned na vás pustí. Pardon, teď se omlouvám, jenom jako parafrázuji, jo, co třeba jako může nastat. Hej, ty zmrde, co tu děláš prostě, jo? Vypadni mi odsaď, jo? Nebo já tě tady nechci vidět, zmizmi, co tady děláš, jo? Tady je to moje místo, jo? Vypadni. A začíná vás být agresivní, jo? Není to jenom o tom slovním útočení. Může se po vás zohnat lopatou, může se po vás zohnat cepínem, v tom horším případě, nebo vás napadne prostě fyzicky rukama nějak tohle, nebo vás kopne, schodí vás do díry. Xkrát jsem slyšel tyhle ty věci, že se stávaly, protože ty lidi jsou prostě zvědaví, chtějí se někam podívat, jo, ale vy narušíte tomu člověkovi prostě tu jeho zelenou horečku, ještě když ten člověk je teda na tu hlavu nezdravej a něco takového prostě nedokáže říct, jo, ahoj, nazdar, čau, hele, prosím tě, neruš mě tady, jo, já bych na to potřeboval mít klid, nějak slušně to říct, ale začne být hned agresivní, protože už je nejspíš třeba pod nějakým vlivem možná drog nebo alkoholu, jo, nebo je to prostě jenom rapl, prostě je to agresor. Jo, takže to se tam prostě může stát. Ta chamtivost je to zase mezi lidma na kopaništích, kdy přijdete, že jo, máte tam, dřív to bylo tak, jsme si povídali s Mírou, někdo nedokopal díru, dali přesto nějaký kříž z klacků, jo, i dneska se to potkává, nebo si to zakryli nějak jinak. A díru si dokopal druhý den, nic se nestalo. Dneska už by si ji nedokopal, protože by mu někdo samozřejmě 100% vybral. Nedokopete to, jo, prostě ty lidi dneska nezajímá, oni, jak říkám, jsou chamtiví, vidí prostě udělanou vaší práci, vaší dřinu, váš pot a skočí vám do toho a prostě tu díru vám prostě bez problémů vyberou, jo, a nezajímají se to. Pro ně je to prostě peníze, dostanou z toho nějaký peníze na svoje čučo, jo, koupí si za to jídlo, zaplatí si nájem nebo něco, je nezajímá, že jste si to připravili prostě den předtím. Dřív, jak říkal Míra, to bylo takový, tam byla trošku té čestnosti. Trošku nějaký česti, nebo jak bych to řekl, čest, nějaká respekt. Byla tam čest, lidskost, prostě chápavost, respekt vůči jakoby jeden druhýmu na těch kopaništích. Já se třeba na tom zakládám taky, když někoho prostě potkám, jo, nalezu mu do kurníku, nechce to samý, aby dělal on mě. Měl jsem s tím problémy, kdysi dávno na těch lokalitách jsem musel být naopak já ten, který použil tu agresi ještě proti ním, protože jsem si to nenechal líbit, když někdo prostě ukázal fakáče nebo prostě ignor v nějaký díře, co si člověk načal, tak jsem prostě vzal lopatu a začal jsem ho zahazovat. Jo, on prostě mě urážel, on prostě po mně vystartoval lopatou, tak jsem mu tou lopatou to vrátil. Jo. Já vím, že to možná vyzní blbě, ale prostě když na vás někdo takovýhle zaútočí, tak se to nenecháte přece líbit. Jo? Takže se prostě nějak bráníte, nebo prostě ty lidi vyprášíte. A na základě toho jsem prostě neměl rád tohleto. Hodněkrát jsem to potkával na těch lokalitách, že tam na zemi ležela nějaká buchna, nebo nějaký dílerák prostě ještě s nějakým žlutým práškem, nebo něco takového. Ať si to každý dělá. Ať si to každý dělá, je to jeho věc, ale ať s tím neleze na tyhle ty lokality, ať se to dá v autě, jo. Nejlepší, aby to vůbec nedělal, že jo? Ale prostě ať to tam netahají. Chodí tam lidi, chodí tam prostě se podívat i lidi s dětma, neměli by tam co dělat ty děti, je to tam nebezpečný. Ale prostě někdy se jdou podívat. Ale není to jenom na kopaništích, je to i na polích. Dneska už najdete tu buchnu i na polích. A tam třeba ty děcka malí chodí a oni to vezmou do té ruky. A teď si představte, že to prostě se to píchne do palce a Bůh ví, co chytí z toho, že jo? Takže já, když jsem něco takového viděl, tak jsem se nebal prostě tu ránu dát a udělat si v tom lese čisto. Jo? Takže tohle jsme projeli. Pomůcky a cajk, tady už navážeme takový trošičku s tím Mírou, zase popovídáme. Já vždycky řeknu jednoduše, dneska je cepín, lopata, kýbl nebo čerpadlo, žebřík, čelovka, pýcha a chroust, to jsme si vysvětlili, co je, noční vidění, různá čidla, senzory pohybu
a hlídač. 1, 2, 3, 5, podle toho, na jaký lokality děláte, co potřebujete dělat. Tak a teď vám k tomu řekne Míra, vždycky to projedeme. Co používali oni? Takže když vynechám ty 3 poslední body, tak je to stejný pořád. Noční vidění ne, čidla, senzory pohybu taky ne, hlídač nebyl nutný. Tak Míra mi říkal, když si představíte toho neandertálce, jak má takovou tu bakuli, jo, na těch obrázkách, tak mi tak něco podobného říkal, že si dal nějaký kus klacku a přesto si nabil hřebík a to používal jako cepíny, tak? Provrtal jsem si kus násady od lopaty, já nevím, třeba metr dlouhou, půl metru dlouhou, provrtal, nabil jsem skrz to nějaký hřebík, 100, 150, omotal jsem to izolačkou a tím jsem škrábal vrstvy, no. Ještě nebyly úplně ty cepiny tolik a fakt krumpáč byl opravdu jen na otevření jámy, nebyl vhodný k tomu prostě, no. Takže... Různý hrabičky, kramle ze střechy, podobné věci, prostě cokoliv železného, špičatého, co šlo, tak to se používalo. Takže jestli tu v tomhletom sále je někdo, kdo kope nějakou kratší dobu, tak máte luxus a nedemcejte, buďte rádi. Jo? Lopaty, to asi prostě bylo tak nějak všude stejný. Srdcovky nebo nějaký fiskarsky, to bylo asi stejný. Jo. Kýbl, čerpadlo, to taky se asi nezměnilo nikdy. Spíš kýbl většinou. Jo, žebříky, ty byly stloukávaný, nebo si někdo prostě fakt dotáhl, normálně jsem viděl na lokalitě hliněnej vysouvací 4metrový žebřík, to jsem čuměl, jo. Ale většinou si to ty lidi stloukli z nějakých klacků, prkínek nebo něco takového a měli žebříček. Tak, a tohle jsem se strašně smál Mírovi, to určitě budou pamatovat teda i různí lidi, co tady vystupovali nebo takhle. Čelovka. Dneska máte prostě, že jo, Fénixku, prdnete do ní baterku a jedete. Fakčíte 3 hodiny s tím. Míro, jak to bylo kdysi? Takže řeknu, že se kopalo hlavně ve dne, protože to samozřejmě nebylo tak strašný s tou policií a podobně. Ale když už se muselo v noci, tak se dala použít jenom tenkrát vlastně v té době hornická baterka, klasická, kterou měli horníci, ale ta se moc nedala sehnat, byla drahá, takže jsme si třeba koupili baterku do motorky a vlastně nějaký kabel, dráty a potom třeba světlo z kola, tam se dala žárovka, nějak se to omotalo na čelo. Takový improvizace, co kdo mohl, no. A teď si představte, že v dnešní době byste to na sobě měli a teď byste zdrhali před těma policajtama. Byla to sranda. Hlavně z těch hornických baterek se často vylil ten louh, který tam byl, takže bylo vidět chlapi, že měli poleptaný nohy, měli prostě rozpálený monterky, všechno od toho. Takže to muselo být určitě zajímavý. Zlatá malinká čelovka, která vydrží celou noc teďko dneska, v dnešní době. A vykopal? Vykopal víc. Vykopal víc. Jo, takže pak je tady ten píchák, chroust, to jsme si prostě popsali, jo, jsou metrový, 2metrový, někdo si prostě na to troufne a do té už starý vykopaný díry si někdo udělá i delší 3metrovej, aby zjistil, co je ještě pod těma 3 metrama třeba. Tak, co dneska patří k dnešní době nevyhnutelně, jsou různý čidla, senzory pohybu. Jo, ty kluci to na to kopání prostě používají, jestli mi tady někdo pak začne... O tom já nic nevím. Jestli mi tady někdo začne prostě mezi dveřma potom venku hlákat, ty si nám prozradil naše největší tajemství, jo, z Alexandrijské knihovny. Oni to všechno ví, jo, nebuďte to, tady trlíci ví to všechno, ty policajti a tohle, co ty lidi používají, mají tam celý takovýhle seznam, prostě, co ty lidi jsou schopní si vymyslet. Takže používají čidla, senzory pohybu a prostě, jak říkáme, to hra na kočku a na myšku, kdy oni přijdou nebo takhle. Jo. Dřív tomu nebylo prostě, že jo, protože, jak říkal Míra, přijeli policajti, pozdravili se. Dneska třeba jezdí docela často zásahovka nebo psovodi. Dřív přijela obyčejná hlídka, dvoučlenná. Většinou se jim ani nechtělo vylezat z auta a někde běhat v těch jejich polobotkách po oraništi nebo prostě po kapaništi. Takže třeba jenom pustili maják, my jsme začali pomalu odcházet, oni odjeli, někdy neodjeli, ale nikdy neběhali tak snaživě, aby nás chytili. Vzácně se povedlo, že třeba když někoho chytli, tak většinou se to řešilo dohodou, domluvou, maximálně třeba 500 pokuty a nic se nedělo, druhý den se kopalo zase. Říkal, že třeba přijeli, že jo, a si říkal, že chtěli nějaký 2 kapky. Stalo se, že třeba dalo se s nima i normálně povídat, že jo, byli jsme lidi všichni a třeba mi řekl, neměl bys tam nějaký 2 kapičky, já bych potřeboval pro ženu na náušnice. Tak jsem třeba řekl, zatím teďko nemám, ale do konce týdne je určitě vykopu, jo, tak když tak třeba v pátek. Krásný přístup, co? Dneska krásný vztahy, no. Dneska dostanete zubama psama do prdele, jo? Když mu řeknete, že mu dáte 2 kapky, tak on vám dá ty 2 kapky taky, v trošku jiném znění. Takže prostě
je to o tom, ale zase, co budeme říkat, mají to nařízený, chápou to, co se děje dneska, prostě dřív se nedělo, jo, takže dneska v tom nejsou jenom ty vltavíny, jsou v tom bohužel prostě asi i ty drogy a různé věci, takže já nebudu říkat, že ty chlapi prostě od těch policajtů prostě nechápu, když vás chytnou, tak prostě řeknete, chlapi jste lepší prostě, jo, my máme třeba, když nás tam na té fotce chytli, tak jsme si udělali krásnou fotečku, která je vystavená v Trhových svinech, oni tam mají kluci policajti ve vitrínce, jo, protože jsme to vzali sportovně, udělali jsme si pěkně okolo ramen, okolo naší práce, jo, oni se to tam hodili a řekli prostě, že sice tu drzost ještě v životě neviděli, ale pro nás to nebyla drzost, pro nás to bylo prostě, přijali jsme to tak, jak to bylo. Prostě je to dneska doba, není to legální prostě a kdo to chce dělat, musí s těma rizikama počítat. Tak, no a pak ten hlídač, to poslední, co tady je, že dneska prostě holci zaplatíte za litr, za 5 kilo, za 1500, nebo nějakýho úplně super profíka, který má prostě vrtulník a nevím co všechno, dáte mu 5 bůro prostě, jo, a on vám tam lítá s dronem celý večer nebo den nad hlavou a prostě vidí, kdo kde se pohybuje, kdo kde k vám jde a tak. Takže to jsou věci, které se dneska holt prostě jako ty pomůcky k tomu kopání používají, abyste neměli ty problémy s těma pánama. Tak, a teď k tomu, co tak nějak probereme, takový ten příběh, ale v podstatě my jsme vás nezdržovali, nevím, jestli vás to úplně baví nebo ne, ale baví vás to? Jasně, to bylo jasně, tak jo. Jo, jak jsem říkal, jak tomu bylo dříve, jak je tomu dnes. Jo, takže tenhle ten starší pán tady dole, to prostě, pan Joda, ten může vyprávět víc než já. Já se Hezký, k tomu, no. Hezký. Jo, takže jsme vám pak jako chtěli v podstatě říct, právě to, co jsme tady v průběhu té přednášky, vždycky jsem na to nějak naťuknul, jo, nějak jsme si to probrali, tady jsme si řekli, jak to bylo prostě dřív s těma čelovkama, různě takhle, takže tady k tomu jenom už by jsme třeba dodali, Míra má takovej super, že to strašně se k tomu chce vyjádřit, životní prostředí. Míro, ty jsi to strašně chtěl. Životní prostředí, to si neměl říkat. To já úplně nemám rád, protože takový to, co se dneska prezentuje v médiích, jak kopáči jsou strašně škodí přírodě, jak úplně ničí, zabíjí přírodu. Mám na to trošku jiný názor. Myslím si, že všichni určitě z vás chodíte třeba nakupovat do supermarketu a zastavíte autem, že jo, tak si představte, co dřív bylo místo toho parkoviště, kde zastavíte. Byla tam louka, lítali tam motýly, včely, žili tam zajíci třeba, dneska je tam beton a už tam bude navždy. Takže to je podle mě mnohem větší poškozování životního prostředí přírody, než to kopání. Kde vlastně obracíte jenom přírodní materiál, zeminu, neledete tam žádný beton, olej, nic. Ono, pak samozřejmě lidi budou mířit na to, že tam lidi nechávají odpadky. Ty odpadky necháváte i všude ve městě, hážete z okna prostě, když jedete z auta, prostě vám to nevadí, prostě vyhodit si PET láhev a to se neřeší třeba, jo. Ale Jasný. je to o tom, že dneska už to probíhá, takže bez tak strašně lidi na to remcají, ale ve finále ty kopáči většinou z 80% jdou do staré díry a přehážou ten materiál a zahážou jinou díru, jo. Tak jako narušuje se nějakým ta Pořád půda, je to prostě koloběh. jenom půda, jenom hlína. Jo. Není tam nic, co by vytvořil člověk, jo. Odpadky se dají odnes vždycky, že jo. Jo, sice už jsou jako většinou v té zemi taky, že to prostě lidi zahážou, protože prostě ty lidi jsou prasata, jo, neřeknu prostě, že když jsem tam taky někdy byl, že jsem to tam taky prostě občas nechal, nebudu vám lhát, jo, prostě švihnul jsem si, vypil jsem si Red Bull, hodil jsem tam plechovku, říkám si, jo, ten se Kopnul nějak... si do jámy, zaházel třeba, eventuálně to jsem dělal, když jsem přišel na lokalitu, kde bylo strašně takového bordelu a nedalo se to třeba odnes, protože tam to bylo fakt hodně, tak jsem to aspoň nakopal do jam, do těch tunelů, nějak jsem to třeba přihrnul něčím, aby to zkrátka zmizelo. Ale je to o tom, že jelikož jsem působil, jestli někdo si četl ten článek, tak jsem byl voják a nám tam prostě říkali a učili nás, že jo, to, co si tam přineseš do toho lesa, to si odneseš. Jo? Takže tam se to jako člověk hodně jakoby naučil, pak trošičku, teď bych řekl spíčovatel, pardon, tím, že jakoby tu činnost opustil, tak jsem přišel do lesa, vypil jsem si prostě PET láhev, nikdy jsem tam PET láhev snad jako nevím, neuvědomil si, že bych tam někdy nechal PET láhev. Jo, jsem přišel, vypil jsem ji, švihnul jsem si ji do batohu. Jo, nenecháte to tam prostě, odnesete si to sebou. Jo, protože v armádě to bylo tak, že když si to vypijete, dáte si tam petku ke stromu a teď by za váma šla nějaká jednotka, tak bude vědět, že jste tam byli. Jo, tak vás bude sledovat. No, u tohohle je to jenom, že to lidem, kteří jsou na to životní prostředí trošičku hajs,
tak prostě ty budou říkat, no kopáči tam dělají tohle, kopáči tam dělají mrdník, pak je to všude takovýhle, ukážou vám tam prostě odpadky, ale pak tam vidíte kopáče xkrát na těch lokalitách, který jdou s pytlem a ty odpadky tam potom sbírají třeba, jo. Takže prostě zase to není neházet všechny do jednoho pytle, jo. Jak říká Míra, jsou tam věci pro a proti a je to asi diskuze na dlouhý téma a každý na to bude mít svůj názor, jo. Takže my jsme řekli jenom svůj názor, jo. Nebereme něčí jiný. Přesně tak. Tak, Míro, co bys si chtěl říct v nějaký době, posledních pár minut dáme, pak dáme ty otázky. Co bys si chtěl říct ještě k té dřívější době, co bylo něčím takový jako specifický, co dneska prostě už neuvidíš, jako při tom kopání nebo při tom třeba hledání? Tak určitě to bylo vlastně v 90. léta, když vezmu, tak prostě ještě nebyly vyřešeny restituce, takže ty místa, kde jsme vlastně kopali, dá se říct, nepatřily nikomu, jo. Nebylo to tam, že si to dneska hlídá majitel a podobně, prostě to nebylo tak nějak ničí, se dá říct. Potom tam byly ty lokality, byly prakticky panenský. Na každý bylo pár děr, kde si lidi kopali ještě za komunistů, asi třeba po práci nebo o víkendu, občas jenom, jo. Takže tam bylo nepřehršel možností, kde kopat. Tam stačilo prostě přijít, buď si tam píchnout tím drátem, nebo ani kolikrát ne. A měli jste vlastně originální jámu s vrstvou, kde padalo vltavinu neskutečné množství. Nebylo to jako dneska, kdy se dobírají, přebírají se zbytečky, sloupky, kopou se, jako třeba na Marouškově poli, místa, kterými jsme dřív ani nekopali, protože tam bylo tak málo vltavinu, že to nemělo vůbec smysl. Dneska jsou lidi rádi za to, že tam najdou originál na těchto místech, kde skoro nic není vlastně, jo. Jo, takže asi všichni ví, aby jsme se dostali k nějaké misi, někdo je fakt zvědavý na nějaké otázky, tak bych to tady ukončil, tuhle jakoby část. Ještě tady máme tu část teda otázek. Dávám s Mírou teď prostě prostor na vaše otázky. Vždycky, když bude chtít někdo dát nějakou otázku, ať se přihlásí, postupně ty lidi prostě vybereme klidně všechny. Jo? Jsme rádi za takovou účast, jaká tady je, tak doufám, že těch otázek pár bude, aby jsme se ještě jsme si to procvičili, to odpovídání. Jenom upozorňuji, budeme odpovídat trošičku korektně, když se nám ta otázka nebude líbit, tak se nezlobte a třeba na ní neodpovíme. Jo? Takže doufám, že ta otázka bude třeba nějak trošičku víc rozumná. Takže teď vám dáváme prostor na nějaké otázky, jestli chcete vůči tomu hledání, kopání, těm rizikům a tak dále. Prosím pěkně. Já jsem to čekal. Můžete se zeptat. Jo, tak já takhle znova zopakuju tu otázku. Pán se ptá k zážitkové těžbě, kolik těch zážitkových těžeb je, nebo kde jakoby je najít. Asi na to odpovím já, chceš na odpovědět? Můžeš odpovědět snadno, víme to oba. Ta zážitková těžba je jenom jedna, kterou teď provozuje pan Martin Řehout u Besednic. Jo. Ty ostatní těžby, které slyšíte jako Vrábecká pískovna jako těžba a Chlumská těžba, ty nejsou zážitkový. Jo. Takže je ta zážitková těžba pouze jedna, ale záleží, jak si to vezmete. Když si jdete zakopat, tak taky máte zážitkovou těžbu. Jo? Akorát s rizikem. Akorát s rizikem. A samozřejmě, že se to dá najít na internetu, stačí zadat zážitková těžba a už tam najdete odkazy. Tak. Za málo. Někdo další? Povídejte. Zopakuju otázku. Tady paní dáma slečna, nevím, mu řekla tohle, se ptá, jestli se ten vltavín při tom kopání dá poškodit, rozbít nebo cokoliv jiného. Na to odpoví ještě Míra, já pak na to řeknu určitě taky něco. Samozřejmě, že vemte si, že to je přírodní sklo, takže jako každý sklo, když do něj kopnete něčím tvrdým, tak se rozbije. Takže úplně běžně se rozbíjí vltaviny. Je to prostě sklo. Ty vltavíny, co vidíte většinou, tak jsou, nebo z toho chlumu, tak ty jedou přes pračku, takže ta pračka je sama o sobě poškodí, že na sobě mají nějaký odlesky, nějaký cvakance, jo, takže to vzniká z toho a pak ty lidi, co to teda kopou, tak tím cepínem to prostě, já to řeknu neslušně, nakouří ten šutr a odseknou prostě kus, jo, a ono to fakt hodně potom toho kluka nebo toho člověka, co to vykope, a je to fakt pěkný kousek, tak to fakt jako bolí potom, jo. K tomu bych mohl něco říct. No, můžeš samozřejmě. Kdysi jsem kopával na jedné lokalitě nejmenované a vykopal jsem tam 86 kučinku.
Mimochodem můj největší Vltavín, já jsem vždycky neměl štěstí na velký. Ale to nenahulil. 86 činku a překopnul jsem ji na půl. Je to už asi 25 let a pamatuju si to, do dneška mě to bolí. Víte, jak jsem chtěl říct, že to je jeden z nejlepších kopáčů, tak teď to beru zpátky. Stane se. Ne, stane se, no, prostě, stane se. Já jsem taky měl pěkný kámen, který jsem prostě rozsekal a taky mě to doteďka mrzí, ale to hold je riziko zase, to jsem tam možná mohl uvést, to riziko, veď? Tak je to riziko podnikání, když se to tak dá vzít. Takže určitě jako fajn otázka, jestli jsme na ně odpověděli dostatečně. I vrstva, když ten vltavín vytahujete z té vrstvy, tak když ten vltavín je nějak víc skulptovaný, má tu hlubší skulptaci, tak i ta vrstva ten vltavín může poškodit a jsou na tom potom drobnější odlesky nebo je nějaká zlomená jehlice. Když třeba byste ho z té vrstvy nešetrně hejbala, lámala, aby se vytáhl ven, tak se může odlomit nějaká bodlinka. Takže vždycky opatrně. Někdo další? Nebojte se zvednout ty ruce a zeptat se na něco. No povídej. No tak co jsme kopli, spíš překopli teda, no. Tak ta otázka je tady, abych to teda zopakoval, aby to zaznělo, co jsme největšího vykopli. A takhle. Osobně nebo ve spolupráci s někým? Osobně. Osobně jsem měl 70. Jo, byl jsem u obou činek, který se vykoply, který měli přes nebo těch 90 a 93 gramů. Určitě jste viděli to razítko, jo, někde kolovalo na internetu, někdo to tenkrát profláknul. Já jsem ho za to neměl rád, toho člověka, co to tam prostě profláknul. Je to jeden z nejunikátnějších kamenů, jako pan Trnka tady má svůj spirálovitý vltavín. Dneska se nepodařilo mi ho sem dostat do vitríny, ale třeba příští rok se k tomu odhodláme. A je to vltavín, který je unikát. Je to rotovaná činka, rozpláclá vlastně činka, jo, že má dole diskovitý podstavec, je kroucená v té bambulce a ještě nahoře má odlup. Takže si vemte, že ten vltavín má naprosto všechno a ještě má fantastickou barvu. Jo, vidělo ho pár lidí, jo, byli na to názory v cizině, nebudu vám říkat tu sumu, kterou třeba v cizině nabídli, ale byl jsem u takovýchhle kamenů vykopaných přímo a svůj největší jsem měl 70. Já bych ještě řekl k tomu kamenu, jak jsi o něm teď mluvil, takže vlastně ten se našel na lokalitě, která byla xkrát úplně překopaná. Vlastně minimálně 20 let se tam pravidelně kopalo, překopaná, rozbitá lokalita. Není to tajemství, byla to Krasejovka, jo? Nic takového se tam nikdy nenašlo a prostě v té době, kdy na totálně zdevastované překopané lokalitě zkusíte, najdete tam nějaký sloupek s originálem a tam si vypadne tohle, jo. Takže ta možnost je prostě pořád. I dneska je možnost najít nejlepší, nejunikátnější vltavín. Je to tak. Zatím ho má prostě jenom jeden člověk, no, nebo respektive 2 lidi a vy si ho třeba najdete taky, já vám to přeju. Někdo další? Povídejte. Takže otázka, když kope víc lidí jednu díru, jak se rozdělí o šutry? Já vám k tomu řeknu, pak nechám prostor Mírovi. Nekopejte s lidma, kteří jsou chamtiví, nekopejte s lidma, kterým nevěříte a vždycky si vemte k sobě kolegu, který je prostě takovej, buď že ho dokážete přeprat, už v té díře, jo, nebo prostě kterýmu fakt věříte, kterýho máte za kamaráda, za kterého prostě při tom kopání fakt jakože vás podrží nebo něco takového, že neudělá to, protože jsem to taky zažil, že jsem si vzal prostě do party někoho, kdo vykopal kameny a pak jsem je viděl, jak se tam sázel jako prostě do kapsy, jo, a vždycky vytáhl nějaký střep, hele, máme tohle, tak já jsem ho pak vzal to, říkám, tak to vytáhni, co máš v té kapse. No, co? Pak říkám, já jsem to viděl, jak se to tam strkal, Marťas, nebí mě, jo. Proč to dělá ten člověk, jo? Takže musíte důvěřovat těm lidem a je to o tom, rozdělíte se 50-50, jo. Já to třeba mám takový, že když ještě ten kámen třeba někam přeprodávám, nebo ho prostě si uložím do sbírky, nebo ho někam někomu nabídnu na výměnu, nebo takhle, tak říkám, tak se o to postarám, tak já mu řeknu, hele, dobrý, tak jdem 60-40, prostě mám nějakou starost navíc, jo. Ale normálně většinou prostě, když jdu nebo když jsem chodil s nějakýma lidma, tak jsem byl vždycky 50-50, ne? Ano. Když se najde jeden extra velký, dobrý kámen, tak tam je problém. Jo, tam nastává... Já bych na to odpověděl, jestli můžu, Martine. Můžeš. Když se najde jeden extra dobrý kámen, dejme tomu, že kopou jámu 2 lidi spolu a prostě vykopnou třeba nějakou nádhernou kapici, 30 nebo víc, to je jedno, prostě nějaký extra dobrý kámen,
tak je to, jak říkal Martin, musíte tomu člověku věřit, prostě musíte být fakt kamarádi, domluvení dopředu všechno a potom si ho vlastně nechá ten, kdo ho vykopnul, jo, protože ho nevykopnete dva, že jo, vždycky kope chvilku jeden, pak druhý, takže ten, kdo ho vykopnul a tomu druhému vyplatí půlku té tržní ceny. A tady k tomu se vyjádřím já, může to být opačně, proto třeba druhýho, co s váma chodí kopat, pro něj jsou to čistě peníze, on chce prostě peníze, vy ten šutr chcete mít ve sbírce, takže to může být i tak, já to přirovnám třeba, když jestli se někdo rozváděl, jo, a teď prostě manželka nebo manžel třeba připraví prostě o polovičku výdělku, hele, barák je můj, konto je moje, jo, tak prostě vy holt budete muset třeba, ten barák chcete si ho nechat, tak holt třeba tu paní vyplatíte, že jo, nějakou částkou a vy si v tom baráku zůstanete. Takhle stejně je to s tím kamenem, když se domluvíte. Je to o té domluvě. Všechno? Někdo ještě? Nebojte se, povídejte. Je to friendly. Pojďte do nás. Zkuste něco trošičku závažnějšího. Šup. Nikdo nic? No, tak jestli nikdo nic, no, paráda. Nějaký vltavínářský příběh, tak nám dejte minutku, já se tak nějak zamyslím, Míra taky, zkusíme pak každý. Nějakou zajímavost, tak já ještě zopakuju otázku, na jakých lokalitách se tak nějak kope, nějaký vltavínářský příběh a nějakou zajímavost. Tak, já k tomu řeknu, kope se na těch lokalitách, samozřejmě na známých, jo. Můžu tady vyjmenovat prostě Ločenicko, kam všude v okolí půjdete a ty lokality znáte, tak máte pravděpodobnost vysokou, že ten vltavín jdete. Ať je to Nesměň, nebo i když je to prostě hůrka, ještě se tam dá něco najít, prostě půjdete, zkusíte si očko, můžete jít na ten Malej Chlum, na Silhašku, na Marouškovo pole, na Klondajk dozadu, směrem na Besednici, když půjdete ještě možná na Coufala, nebo půjdete někam k Besednici za školu, i tam se ještě pořád dá najít. I kdybyste šli na Ježkovnu, tak tam pořád najdete, ale bude to o hubu a bude to hodně velká dřina teda. Bylo by to dřina, bylo by to o hubu a ještě musíte trošku tomu, nechci říct vyloženě rozumět, ale mít prostě aspoň štěstí. Jo, a když říkám, tam jste viděli nějakou činku, našlo se to před 2 rokama, takže prostě i na té Krasejovce a těchto lokalitách musíte najít, ale musíte počítat s tím, že tam se udřete. Jo, já to nikomu nedoporučuju a nechoďte tam prostě kopat, nemyslím to, aby tam někdo nevybral, to vůbec, ale kdo si na to nevěří, kdo na to nemá, tak to nedělejte. Jo, fakt je to riziko, může to pro vás skončit špatně, nějakým trestem, nějakým úrazem a tak dál. Jo, takže jestli jsem odpověděl na tohle a pak nějaká příhoda, já třeba řeknu příhodu, jak se tady mluvilo o tom rozbíjení těch vltavínů, tak to bylo takový super, že jsme měli zrovna období kdy jsme chodili a moc toho nepadalo, člověk už je to takový zoufalý, smutnej, a prostě člověk jede už díru, je ve 2,5 metrech, skoro ve 3, jo, a teď prostě nic, jo, žádný vrstvy, už je to překopaný, zdemolovaný, teď se tam ukáže takovejhle přísám Bůh kostička, proužeček, kde tam někdo něco nechal prostě, jo, a já tady trhlík prostě to tam vezmu, že jo, že do toho fláknu, že to strhnu, no a nakouřil jsem prostě krásný 25gramový ježek z Malého Chlumu, který byl jak Besednice, jo, a napral jsem ho přímo na komoru. Takže to bylo pro mě takový, že jsem se tam, já jsem potom v té díře, jak malý děcko, já tam začnu lopatičkou stekat se, házet to tam, kopat to tam, začnu se rozčilovat, ohýnek na hlavě prostě, jo, nadávám všechno možný, že vyděsím i ty mravence, co jsou pod zemí. Jo, takže takovýhle příběh třeba za mě, jako, jo, takový nepříjemný, ale prostě to komu patří. Já bych měl asi podobný příběh, taky by se to týkalo Malého Chlumu, protože zrovna jsem si na to vzpomněl. Když jsem tam kopal vlastně jámu, bylo to takový místo, že to bylo poměrně tvrdý, nepříjemně se to kopalo, opravdu to nebylo klasický sypací štěrkopísky a byla tam prostě taková docela utažená hlína. Kopal jsem, vykopal jsem 3metrovou jámu a nebyla tam vrstva. Prostě to bylo prakticky skoro zbytečný, se dá říct. Potom jsem si všiml v jednom rohu dole v těch 3 metrech, že je tenoučka asi 3 cm vrstvička, tak jsem do toho párkrát škrápnul cepínem a vypadlo 44gramový sluníčko, disk, úplně dokonalý a hned ta vrstva skončila. Byl tam prostě jenom tenhle ten kámen, nic jiného, takže to bylo úplně neuvěřitelný.
Jo, nebo jestli ještě chcete takový kratoučký jeden z toho příběhu těch pánů policajtů, co se jako tak může stát. Že jsem říkal, že nás tam někde natočili dronama a tohle, ale bylo jednou takový to, že se museli vzít nohy na ramena, kdy člověk si prostě tak nějak má zase toho kamaráda, když to řeknu blbě, který čumí do toho mobilu, a pak cvaknou dveře, vy vykouknete z té díry prostě, že jo, jak surikata, jo, a najednou prostě penga zdrej. Jo, tak prostě vezmete nohy na ramena, zdráte a už za váma prostě valí, jo, naštěstí neměli pejska, zvalí za váma, byla takový už šero hodně, člověk tu lokalitu zná, ví, kde jsou ty díry, kam šlápnout, kam skočit, jo, tak se člověk rozběhne, skočí přes 2metrovou díru, jo, teď za tebou policajt, skočí policajt, ten skočí do díry, že jo, zlomil si kotník, tak já bych nebyl hajzl, tak jsem se vrátil, jo, ten druhý, ten byl úplně, ten běžel za druhým člověkem někam úplně na druhou stranu lesa, tak jsem se vrátil ze slušnosti a ptal jsem se ho, jestli je v pořádku, jestli nechce pomoct. A on na mě spustil, že jsem zmrt, ať zastavím, že až se z té díry vyhrabe, že mě prostě chytí, tak já jsem mu řekl, no, že s tím kotníkem mě asi už nechytí, že jo, ať jako není blbej, že ať se nechá pomoct. A on, že prostě ať se ztratím, jo, a byl celý div jako bez sebe, jo. Já jsem ho nenutil, aby za mnou běhal. Já jsem ho nenutil, aby za mnou skákal přes tu díru, aby tam vůbec jezdil, jo. Tak proč na mě byl nasraný ten člověk, to nechápu. Jo. Takže takovej třeba příběh ještě. No, k té policii, já bych měl taky takový příběh. Nebudu teda uvádět určitě, kdy to bylo, kde to bylo, nic, jo, takže si berte, že to je třeba smyšlen, to je jedno, ale jezdili na nás na jednu lokalitu prostě kluci z hlídky obvodního oddělení a nebyli nějak úplně zlí, že by nás honili moc, že by běhali, takže bylo to relativně v pohodě, se dá říct. No a když nebyli ve službě, tak tam chodili kopat taky. Krásný. Tak jo, máme někdo nějaké ještě otázky teda, co můžeme zodpovědět? Povídej, Dominiku. Kdo? Já jo, já ano. Dominik se ptá, jestli máme zákaz. Ano, mám zákaz. Já taky. Kopání, hrabání, vymývání, šťourání v nose, všechno možný mi tam vymenovali. Jo, bylo to tam na té fotce vlastně, Mám to jak tam jsem taky ukazoval. napsaný. Narušování půdního krytu. A zase nestydím se za to, patří to k tomu, jo, prostě. Chytili mě, byli v jednu chvíli lepší, já jsem s nima zase vyběhl asi 1000krát, oni se mnou vyběhli jednou, tak skoro je dobrý, ne? Fajn. Takže ano, zákaz mám. Uvidíme, jestli mi skončí, jestli mi ho dali na doživotí, tak budu muset být dobrý ještě na dalších třeba, nevím, když se tomu budu chtít věnovat x let, Dalších nevím. 100 let třeba. Třeba. Že co? K tomuhle tomu se vyjádřím jednoznačně. Moje žena mě v tom naprosto zatím podporuje, dokonce chtěla jít kopat taky. Takže když najdete někoho takového, tak víte prostě, že to je láska do konce života, jo? Když vám prostě dopřeje i tohleto. Vždycky jsem měl taky to štěstí. Zlatičko, promiň. Tak, ještě někdo máme něco? Nemáme nic? Tak jo, já vám tímto pádem děkuju všem za pozornost. Doufám, že se vám naše přednáška s Mirou líbila. Budeme se na vás třeba těšit příští rok a děkujeme. Děkujeme.